rozhořený manžel takhle přijde domů, že jo, a všechno je mu jasný, tam prostě postel takhle rozházená, tam nějaký oblečení divný, jo, a tamhle prostě vidí popelník, ne, a v tom je doutník, jo. A to mu je jasný, protože manželka doutník, že jo, říká tak, odkud je, Jaruno, tady ten doutník? A ona mlčí, kouká, říká, odkud je ten doutník? Takhle tam na ní řve asi půl hodiny a říká, odkud je ten doutník? No a ze skříně se ozve, z Havany, ty troubo.